Dobře, jdem na to, 5 milionů, velký darček, otevření dárku, 25 milionů, já mám 24, no tak to si děláš srandu. Otevřeme dárek, what? Zdravíčky náče hračka, vítejte u dalšího Robloxu, dneska jsme zpátky v naší posilovně, co? Možná se ptáte, proč jsem v posilovně, když v intru byl Vánoční ostrov, ale to je samozřejmě z toho důvodu, že si myslím, že v obou těchto minihrách bude docela málo kontentu, co už jsme je hráli minule, takže si dneska dáme dvojitou dávku Robloxu a v tom videu doděláme jednak tady náš gym a jednak náš Vánoční ostrov. No neberte to, rozhodně si myslím, že nebudete proti. Každopádně, tohle je tady náš gym, který jsme si postavili minule, zatím tady máme taky Vánoční update, krásný vyzdobení lamp, napadl nám sníh, ale jelikož tady máme podle mě někde ve stropě díru nad těma schodama, tak se divím, že sníh nemáme i tady, ale jinak tady samozřejmě všechny tyhle ty fréři jsou vyupgradený na maximum, krásně se tu maká, vydělává. Máme opravdu dost peněz a tady se plave, hoši, nevím, jestli v té zimě to nebude úplně studený, ale nevadí. No, tohle je moje oblíbená část, že tady se maká o 106 naprosto narváno. Zjevšině ten do fitka, každý jediný stroj, který tady je, by byl obsazený. Jedinice volný jsou tady činky, ale v porovnání tady s tím borcem jste si přišel jak největší kus, víte čeho. Takže, vůbec to nebudeme zdržovat a jdeme tady nahoru, ty ceny jsou brutální, 100% nebudeme mít dost peněz, naštěstí, doufám, že máme robuxy, ale nebudeme to zdržovat plot, wow, tohle ten, wow, tak tohle to sklo je z diamantu nebo z čeho, že stálo 400 milionů. Každopádně pokračuje, máme tady boxing, oh yes, oh, tak to bych si dal tady boxovací ring, aha, pak tady máme zadní zed opět za 450 milionů, za 500 robuxů tady máme boxing class, toto zatím asi nepotřebujeme, 500 dalších milionů, další zeď, bolest, kterou cítíte dnes, bude síla, kterou budete cítit zítra, já nevím, já většinou druhý den po cvičení umírám, protože mě všechny svaly bolej, no ale jdeme pokračovat, tady další zeď, krásně prosklená a tady postupně, ještě že máme našetřený, aspoň trošku ty prachy, ale tady máme boxery. Oh yes, tenhle... What the f... Můžeš do toho prosím mě bouchat pořádně? Okej, ježiš, tak to jsou lemplové, ježiši Kriste. Podívej, jak je to vždycky flák. Nepočkej, když ti upgradím, co se stane? 2 miliardy upgrade? Jo, hele, teď už to ne... What? Počkej, cože? To je maximální upgrade a pořádně neumí po... Já zaplatím 2,4 miliardy za to, že on se neumí trefit do boxovacího pytle. Cože, proč máš jednu nohu? Co se ti stalo s nohou, kámo? Ok, já neříkám nic. Já neříkám nic, tyhle ty boxeři jsou fakt divný. Hodil bych spousta joků, ale... Neměl bych. Ale řekni mi, že to může být boxer na volný noze, co říkáte? Jak Martin Rota. Tak ale, tady to vypadá, že máme battle rope wall, ok, jo, a tady konečně můžeme, yes, tohle je, ježiši Krista, vždycky jsem tohle to dělal na tréninku, jsem myslel, že umřu. Lidi, to je tak extrémně náročný, počkej, a když ji vyupgradíme za 3,7 miliardy, wow, ok, tak tohle to je zajímavý cvik, tak tohle bych asi v reálu úplně nedal, 4,5 miliardy upgrade, ježiš, to je tak brutálně drahý, 5 miliard, ok, tak aspoň pořádně makejte. Co je tohleto? Oh, jasně, yes, tak tohleto je skvělý cvik, který bych rozhodně nedal. Už ta pneumatika vypadá docela lehká, ale hele, jdeme rychle dál, tady máme, a oh, konečně, tady máme střechu, ještě nějaký světla a jdeme pokračovat, tady máme, to budou šatny, že jo? Tady teda nakoupíme zbytek, ale podívejte se na ty ceny, ježiši Kriste, tady jenom zdi v té místnosti stojí 10 miliard, no tak to si děláš srandu. Skříňky 4 miliard. Tohle to stálo 4 miliardy, jo? Wow! Ježiši maria, ale tady sprchy asi. Jsem rád, že tady mají tu zástěnu, mezi tím jenom je průhledná, takže tady je vlastně úplně k ničemu. A počkej, tady, jo, tady toaleta, jasně, vypadá to pěkně gender neutral. Prostě se tady bude... Jo, tak moment, možná už chápu, proč je to průhledný, se tady vedle vás sprchuje nějaká pěkná slečna, tak vy přijde takhle sem a budete zraní hezky smát. Vůbec to nebude divný. Tak jo, tady nakoupíme ještě strop, tam už naštěstí v ceně svět jsou. No a tady vypadá, tady ještě něco by mohlo být. Jo, oh, tohle budou běhací pásky.
pásy, to bude nějaká kardiozóna, že? Ježiši Kriste, ježiš, to je extrémně drahý a ty upgradey. Jako, počkej, chci vědět, když 16, cože? Tady ani se to nějak neupgradí, to ani nejde rychlejš. Tohle to druhý patro je extrémně odfláklý. Jako můžem tady nakoupit, ježiš, no tak těhle tady je, ježiš, tak to neupgradíme. Spin bike, ježiši Kriste, ježiš, nemáme dostatek peněz. Tak jo. Cože? Máme dostatek peněz. Stal se zázrak. Takže to tady všechno dokoupíme, i když myslím si, že na ty upgradey ani zdaleka nebudeme mít dost peněz, ale přemýšlíme, jestli to potřebujeme, protože je to úplně zbytečný. Schválně můžeme zkusit 24 miliard a jako aspoň já rychlejš, aspoň něco. Ale jinak hele, tady koupíme světla a ještě to vypadá 30 milionů. Tady přední stěna a co je? Jo, tohle bude aerobic room, jasně. Podívejte na ty ceny, to nemůže. Můžeš myslet, jako naštěstí už vyděláváme fakt dost, jo. Tohle to možná už našetříme, protože už mě docházejí do boxy. Skvělá hudba, u tohle by se krásně cvičilo. No hele, 50 milionů máme, takže fitness trenérka. Aha, tak ta vypadá, že si užívá, no a klienti budou stát zase strašně moc peněz. Lidi, já už podle mě nemám robuxy. Já už podle mě nemám robuxy. Jsme na dně, musíme šetřit. Musíme si vyzkoušet život obyčejného smrtelníka, který musí čekat na robuxy. Tak ale, prachy máme a určitě, no jasně, bude to chtít další klienty. Jsem zvědavý, kolik jich bude, ale musíme znova šetřit. Tak, konečně, tak, není tady třetí, že ne? 80 milionů! Tak co, už mám všechny prachy? Ne. No, sláva, tak to zase tak dlouho netrvalo. Tak, aspoň už je to poslední klient. Já už nevím, co budu dělat. Jo, nějak jsem se zapařil, ale aspoň máme našetřeno. Tyjo, člověk stihne hodně věcí při hraní Robloxu bez Robuxu, to je skvělý, ale my jdeme samozřejmě nakupovat. A já jsem věděl, že to nebude všechno, ale 100 milionů tohle, 125, no co milionů, miliard tohle. Pořád to není všechno. Tenhle ten tady určitě nebude samotný. No jo, ještě dalších 120 miliard. Já mám čas. Tak ale, že by to bylo, ne, není, jak jsem si to mohl myslet? Při tom čekání vlastně koukám, že už máme docela dost džemů, takže tady můžeme vylepšit. Počkej, co to je za cvi? Jsme pak mohli nabrat ještě sílu, ale minule jsme dost zjistili, že je vlastně k ničemu, takže nám je to skoro k prdu, ale 5 kilo nám to dává najednou. Dobře, tak to já si tam možná ještě skočím pro upgradeíček. Dobré, já bych si dal jeden upgradeíček. Tak, teď máme mít 4 500, máme, ale další džemy na další upgrade. Sit-ups to budou, jo, no jo, tak pojď, tak tady to nafarmíme jak nic. Hoho, 1200 na jednou, tak to si děláš srandu. Tak to máme hned, to máme za minutku. A už to máme, to jsme ani nemuseli skoro stříhat. Tak, poprosím vás, další rebert. No jediný, co vám to zvyšuje, jenom život a síla, což v podstatě je úplně k ničemu. Ale kolik stojí další? 5 000, tak to nemám. Ale tady těch 15 000 klidně ještě dáme. No, opět totálně easy. Další rybirtíček, děkuji. No, tohle bude taky výsměch. Ale tak mezi tím už jsme tady našetřili, tak počkej, tohle kou... Počkej, my si to můžeme pojmenovat? Hej, můžu se to nějak pojmenovat? Nebo jako to je, jak jsem si to pojmenoval, Blocks? Já to jak jsem se to moje fitko jmenovalo, Blocks fitko. Teď to tady ani není napsaný. Já si to nemůžu pojmenovat? Jo, ale podívejte se, jak ty upgrady jsou brutálně drahý. Tady třeba 520 milionů, má sice kruh navíc, to je skvělý, ale to nebudem všechno upgradit ani náhodou, to bychom tu čekali týden, nebo museli investovat miliony do boxu a ve finále to nic neudělá, takže jdeme zkontrolovat, jestli tady někde náhodou ještě nemůžem něco koupit, ale myslím si, že už je to opravdu všechno, takže možná budeme muset počkat spíše na nějaký další update a vypadá to, že to je opravdu všechno, takže jako musím říct, fitko, takový v reálu by mi vůbec nevadilo. Mně se mi líbí, jak na všechno všude máte prostor, nemusíte se někde mačkat, což je fakt problém v některých
svojich fitkách. Sa mi sa ešte dokonca vešlo nieco, neviem proč tady nic není. Ale ja som spokojený. No a po prvý v histórii Robloxu vítejte u druhý minihry v jednom díle, protože tohle je náš letní rezort, ktorý určite znáte, pokud sledujete Robloxí sérii. Tady to je náš hlavní hotel, tam máme maják, náš barák, vzadu máme závodní ostrov, tam máme letiště, tamhle dětské hřiště a tamhle vzadu máme náš milovaný vánoční ostrov, který jsme stavili minule předminule, ale byla tam zásadní věc, že jsme měli problém s tím, že některé ty věci se tam odemykaly až pozdější, hej, dejte mě moje prachy, až pozdější fázi, to znamená, že to bylo loknutý na datum a právě teď někdy o Vánocích by se to mělo všechno otevřít. Já doufám, že je to otevřený úplně všechno a jdeme se schválně podívat, co to všechno bylo, protože já nemám absolutně představu, ale tohle je jedna z těch věcí, která byla zamčená a byly to samozřejmě dárky a ani nejdou otevřít. Co děláš, zrando? Ty svoje dárky. Oh, dobře, tak doufám, že to nebylo všechno, protože já jsem tušil, že to bude krátký, proto jsem na to nedělal samostatný video, ale hele, tady další dárky, jasně, na to jste podle mě museli čekat na štědrý den, abyste je tady mohli naspaunit, ale počkej, ještě, tady, tohle bylo taky zamčený, tady máme další pás, který podle mě, a to půjde do druhého patra, jo, tohle bude balící stanice, ok, a tady toho je opravdu hodně, já myslím, jak máme našetřeno, ale možná zas tak hodně našetřeno nemáme, ale podívejte, hele, tady dárky jedou o 106 a jedou nahoru a tady se skládají, no tak to je krásný, nevím, proč jsme na to museli čekat asi 14 dní, když se nám to odemkne, ale dobře, ale myslím si, že to ještě rozhodně nebude všechno, jo, ale tady máme taky dárečky. Dva dárky na to čekáme, vole, 14 dní, já nevím. Tak dobře, ale tam mám taky pocit, že jsem viděl ještě tlačítko na rozšíření ostrova, takže vypadá, že konečně možná tady toho obsahu bude o trošilinku víc. A měl jsem pravdu, dobře, takže tady postavíme cestu nahoru, pěšky nejdu ani náhodou. I když teda, myslím si, že ta cesta bude stejně vzdálená k těm sáňkám jako tam nahoru. Ale hele, dobře, aspoň se projedeme ve stylu, jedeme na sáňkách, které jsou brutálně rychlí. To byla ironie. Ale hele, tady to vyjedem nahoru, máme sáňky, co jezdí do kopce, takže co více přát. A tady vypadá, že tady toho bude ještě dost, takže Ježišmarja, já budu mít strašně málo peněz. Strašně málo peněz. Za milion tady sněžný dělo, to doufám, že nám vydělá aspoň nějaký prachy. A sám jsem docela zvědavý, co tady bude. Tady nějaký candy canes, jasně, platforma. O 5 milionů a nevíme, co to bude, tak to možná bude muset našetřit, ale ještě tady zatím nakoupíme dekor. Tady milion a půl, my nemáme peníze, nebo ty vločky, ty já mám prostě 600 milionů normálních peněz, ale tady ty měny mám strašně málo, takže možná bude muset ještě něco našetřit a tady toho je strašně moc a nemám nic. Takže konečně něco našetřeno máme, dneska to bude tyho skoro no Robux deal. No teď musíme zase vyběhnout nahoru a tohle už by nám snad mohlo stačit, já už nechci dneska čekat. Tak jo, hele, berem sáňky a jdeme nakopat, tohle by nemuselo být zas tak drahý, ale tady barák, zavřeno, ok, a počkej, stojí, ježiši, my ho takhle musíme ještě za prachy vylepšovat, dobře, prosím, ať to není zas tak drahý, ale ono, světýlka za 500 tisíc a dekorace za 500 tisíc a dárky je naštěstí zdarma, ok, tady, hele, tady bude další barák, doufám, že nebudou zas tak drahý, ježiši Kriste, tohle to stavím postupně, dobře, to jsem možná měl našetřit těch peněz, možná trošku víc, ale jo, to nevypadá vůbec špatně, tady máme dokonce dvířka a to je ok, what? To všechno stojí milion. Wow, wow, ach jo, dobře, tady 3 miliony, ne, 2 miliony Snow Machine, tak to nám bude vydělávat prachy, ale další 2 miliony jsme našetřili a tam nahoře bude určitě zase něco strašně drahého, to nehledě na to, že tady máme pořád ještě věc za 5 milionů, ale uvidíme, já vám tak závidím, že prostě na to můžete koukat a nemusíte na to čekat. Pod minulým videem, který jsme natáčeli s Tomášem, tak mi strašně lidi psalo, že na Roblox jenom koukají, že ho vlastně jako nehrajou a vlastně už asi docela chápu proč, takže zdravím všechny, co Roblox nehrajete a jenom na něj koukáte. Občas je to fakt, nebudu vám kecat. No ale hele, tady nakoupíme všechno, co jde. Tady některý ty baráky prostě koupíte v celku, některý ne. Tak tady nakoupíme, co jsem koupil jako za já už nic neříkám. Lampa za 100 tisíc, jasně. Dárky naštěstí zdarma. Hele, tady, ježišmarja, to zase bude. Ne, já na to nebudu mít prachy. Ty vole, podívejte, kolik je tady těch věcí. Dobře, já si tady vezmu nějaký své penízky, ale ještě se mi tady zase
tak lizáňky je opravdu skvělý. Ale hele, tak na něco prachy máme, tak tady nějaká cedule. Jo, to je Santovo Lounge, to je prostě jeho felící místo. Ale nemám na to peníze, je mi líto, Santo, tady si felit nebudeš. Snad už by to potom bejt mohlo všechno. Jo, ne, tamhle ještě něco je, tamhle je těch 5 milionů. Dobře, takže ještě jdeme šetřit. Zábava. OK, stihnul jsem asi 5 hel v mobilním Call of Duty. Nestahujte si to, je to závislárna. A není to placený promo, prosím vás, jo. Ale máme našetřeno 32 milionů, to už by mohlo stačit. Jestli ne, tak už já už nechci hrát ani to Call of Duty, já už chci prostě jenom tohleto dokončit. A příště si zahrát nějakou minihru, kde nebudu muset měsíc čekat na to, než se mě všechno nafarmí. Takže počkej, tady 600 tisíc dekorace, takže tohle je Santovo bejvák, jo? OK, počkej, fajn Santa, dobře, dárečky. A no to seš vysmátej, vole, když ti to tady všechno postavím, že? No jo, tam bych taky byl. Takže počkej, tohle všechno vypadá, že máme OK. Jo, a teď ještě tamhle dole máme zbytek. Tak, další dělo na sníh, 1,5 milionu v čudu. No a počkej, je tady ještě něco jiného kromě tohodle? To budou nějaký sobové lítací, ne? Nebo něco? Dobře, jdem na to, 5 milionů. Velký darček, otevření dárku. 25 milionů, já mám 24, no tak to si děláš srandu. Ještě, že mám docela našetřeno, že jako, hele, tamhle jsou 2 miliony. Tak... tohle je dobrý clickbait, ty vole, jako o, zaplať 5 milionů, dostaneš super bonus a pak ha, 25 milionů za otevření. To je výsměch, já si dokážu představit, kolik lidí muselo být zklamaných, ale naštěstí jsem měl našetřeno díky tomu, že jsem hrál na mobilu, takže otevřeme dárek a... jsou to, jak se tomu říká, sáňky, Santovo sáně lítají, počkej, what, oni fakt budou lítat, what the, ježiš, no tak tohle ovládání, no to bude krásný, ale počkej, jak, dobře, tak okay, počkej, a tamhle ještě něco máme, ježiš, pardon, počkej, ježiši, jeď, leď, dělej něco, já jsem se tu zasek, O ne, mě se zřítily sáňky dolů. Tak počkej, ale tamhle ještě něco na koupení je. Dobře, já jsem se tady úplně zasek. Počkej, to vylezeme. Pojď, les. Jo, to je další sněžný dílo za 3 miliony. Na to ani nemám zase. To si děláš srandu, už mě dej pokoj. A tamhle počkej, tam jsou ještě další věci, co můžu koupit. To snad ne, já už chci mít pokoj. To je skvělý vánoční video, jenom tady brečím, že musím furt na něco čekat. A naštěstí už to tady docela vydělává. Počkej, a tady všude mě to ukazuje ještě, že mám koupit nějaký věci. Tak možná jsem úplně slepý. A jo, tady jsme zapomněli na dárky. Tamhle ale ještě taky něco je. A krásně se nám stvívá a nádherně to svítí. No tak aspoň trošku té vánoční atmosféry takhle po Vánocích. To nikdy není na škodu. Jo, hele, tohle je to sněžný dělo, to znamená, že budeme vydělávat víc peněz a ještě něco někde má, fakt, že jo? Tamhle jsme na něco zapomněli. A jo, tady v tom velkém baráku. To je naše továrna na dárky, my jsme tam něco zapomněli. Tak počkej, vezmeme si tady ještě prachy. A co jsme zapomněli? Fakt, že to nestojí další 20 milionů. A jo, ne, jo, tak tady ještě něco. Ježíš, tady toho bude ještě hodně. O, ne, naštěstí ne. Naštěstí jsou dárky zdarma, tady někdo zlobil, to je málo dárků. No a jo, ale tady chudáci děti v Rusku, ty tam vole. Tady mají moc dárků teda. Takhle 2 dny po Vánocích. No a počkej, ještě někde ale fakt, no ty vole, ještě něco tamhle někde nahoře, to si děláš legraci. No fakt, že jo, tam něco je? Jak jsem takových věcí mohl zapomenout? Jestli to bude stát víc než 2 miliony, tak spáchal sebevraždu, ale myslím si, že tam je napsáno free. To znamená, že tam jenom plácnem dárečky, ukáž, tak a ještě něco, ne, a tohle už jsou bonusový itemy, který rozhodně kupovat nebudem. No, docela vám závidím, že jste to měli ze stříhama, nicméně opět zase podívejte, jak krásný to je a miluju jakýkoliv vánoční update. Jakýkoliv hry, protože vždycky o Vánocích se zahrát něco s vánoční tematikou, to je prostě jako skvělý. Pamatuju si, jak jsem ujížděl na vánočním updateu Battlefield Heroes, to bylo naprosto skvělý, ta hudba, jako kdybych ji slyšel. No a dámy a pánové, tohle bude možná vlastně poslední video s touhle vánoční tematikou, protože pro vás už je poslední vánoční svátek. Ne, vlastně kecám, už máte dávno po Vánocích. Nicméně určitě máte volno, takže se užívejte, šetřete se na Silvestra a do té doby se určitě ještě uslyšíme. Mějte se krásně, děkuji vám moc. A čau.